Dobrý večer. Dobrý večer. Je. Yeah. Pojďme na to. Myslím, že tady u toho čísla nebudu soudna. Tam to, co neumím ani popsat, jsem nikdy neviděla. Myslela jsem si, že to umí jenom jeden z vás, ale vy jste to ukázal snad každý. Bomba. Mně se to teda líbilo, ale opravdu. No, tak já s tím vedu takový dlouhodobý boj. Řekni ano. No, tak to možná bude jediná bojová skupina, u který to řeknu. Ano. Dávám svoj tušku. Ano, a postupujem ti. Ste skvelí.